Ahoj, já jsem Maki a vítám zase dalšího Robloxu s Vendou. Čus. Dneska tady máme banana eats a máme tady letní skiny. Vendou se celkem líbí tyhle ty, co jsou tady nově s teromy, dokonce ten prast celkem zajímavě s těma ručičkama. Ne, že ne, tohle beach ball, ten je fakt divnej. Mně se trošku jako líbí ta jahoda a zelená jahoda, ta vypadá mega hustě. A tady asi už nic novýho nebude, že to bude asi jenom tady nahoře. Ne, že ne, mám celkem chuť si něco koupit. Teďka upřímně mám 3151, takže bohužel jahody mít nemůžeme, což je škoda, ale možná ten banán by se hodil. A tady máme, jo taky, tak aspoň tu jahudku na záda, musím se pak kouknout teda kolik stojí, protože to jsem rychle teďka nestihla. Okay. Benda tady je. Já jsem si říkal, že tě nevidím, no dobrý. Už tě vidím, jsem tě viděl. Viděl jsi mě. Teďka jsem venku. Myslím si, že by měl být klasický mod teďka ohledně banána, že tady nejsou double nebo tak. Banány tady. Vždycky nevím, kde se tady spawnuje. Nebo chápeme se, prostě se to neto. Nepamatuju. Nevíš, kde je ten? Je u mě. Hele, víš to, že kód je přímo u toho kódu? To je divný, ne? Že tak blízko. To je divný, no, že ty takhle už jsem udělala, je on dort a právě nevím, kam mám dát ten dort. Jo, hele, já jsem udělal teda další kolo, jak se to kliká. Dobrý, tak už vím, kam mám dát dort, tak si tady jdem pro další dort. Myslím, že tady je pak ještě jeden, jo, tam ještě. A ten vezmeme taky. Jo, přispějem, aby jsme měli XPčka, zároveň spíš coiny. Doufám, že tady teďka neprojde. A banán někde je tady blízko, tak sebereme tady ty coiny. Jo, mě na tady fera přijde, že ty lidi normálně umějí to hrát. Jo, to se mi tak nestává, co? No právě, to je hustý, že by ty lidi se za tu dobu, co jsme to teďko nehráli, se naučili to hrát. Vendo, já si myslím, že jsme se jenom připojili fakt někam dobře. Dobře, no, tak no, tak nic. Jinak dort tam chybí, už je poslední. Někoho jsem tady viděl, kdo to měl, no. Já jsem ho tam dala, ten byl předposlední, tím pádem nám chybí jiný, možná kolečka nebo něco. Oho, tady si seberu koiny, že jo. Tyhle tady koničky, táboráček, krásně. Mohli bychom udělat vlastně tady quest nahoře, že musíme sebrat 27 koinů, už jich mám 21, což je celkem dost. No, já mám taky 27, no, mám jich 12 z 27, no. Já 22 ze 7. Tím pádem děkuju, že jsi mi sebral coin. Jo, není zač, já tě tam viděla. Není zač, tam, že by to nebylo udělený. Tady to je, jedno kolečko nám chybí. No, já právě ho nemůžu najít, já vůbec nevím, kde je. Taky ne, teďka jsem venku tady. Už teda po druhý venku, že jo, ono to má předek i zadek a nevidím. Tady to možná, je udělaný. Tady to je taky udělaný, tady se možná i někdo neschovává, divný. Tak já se budu schovávat. Ty se klidně schovávej. Když ani já už ne, já už vlastně můžu k tomu exitu, že jo. Jo. Česi se beru coin, dobrý. Ty vojko, našla jsem druhý kolečko a taky nic. Nevím, kde je to třetí, no, je to taky divný. Venda, escape, jo, dobrý, uteču taky. Utečeme dobrý. Taky, naštěstí jsme asi na druhé straně než banán, takže díky bohu. A kouknem na ty baťohy, protože ta jehudka se mi v celku líbí za 1500 a já si ji asi koupím. To je fakt líbím, takže si ji rovnou i dáme. Hustí je, jak udělali i ten beacon, jakoby v podstatě, že máš ten kruh na tu vodu, že jo? Mm-hmm. Oj, ježíš, tak ta jehudka se mi mega hodí k vlasům. Mega hodí se mi k vlasům. Jinak minule si matně pamatuju, že jsem se ptala ohledně těhle těch trapek, kdo co jak má, že jo? Tak hodně z vás teďka už píše, že třeba má ten level 16, že má ty veliký nebo tyhle ty, že používám. A že jako s tím normálně jako v pohodě hrajete. Nevím, mě asi vyhovují radši ty menší, ty co nejsou vidět, protože nejsou vidět, že jo? Jak jo, no, ačiš na to, co mám já, jak to obří. No, všiml jsem si, že máš něco obří. Ven toho ne, že ne, ale ze zadu, kdyby se ti trošku ufikly ruce, tak nejseš ani poznat. Jo, je to tak. A svítí ti jenom to kolečko nebo celý banán? Asi jenom to kolečko typuju. Mně přijde, že i celý banán, že takový světlej hrozně. Ne, tak jenom kolečko. Jenom kolečko, škoda. Kdyby to svítil celý ten banán, tak v podstatě je blbý, že ti to asi prozradí, že to svítí víc než to kolečko jenom, ale bylo by to fakt mega krutý.
To teda no. Ha, já jsem našel rovnou teda dort a rovnou jsem tam přidal dva dortíky. Mhm. Jinak chybí pár coinů vlastně, co musím sebrat, myslím, že pět. Jo, pět coinů, co musím sebrat. No, já ještě to 11. Ty, tak to ještě dost. A počkej, Maki, proč sakra jako tady lžeš? Já, aha, to vůbec. Ano. Vůbec. Tak jako proč jako neřekneš, že jsi banán? No, jsem banán, no. Vím, že jsem banán. Ty jsi to nevěděl? No, já jsem si to až teprve teďka všimnul, no. Takový když žereme jako holky. Dvě jedným kousnutím jsem vzala. Mňam mňam si udělala? Jo, přesně tak, vlastně tady už je. Maki udělala mňam mňam holčička. Ano, přesně tak a bohužel jedna si bude kaput, no skoro. Kaput, takový to holka bude si zahla. Jako jo, no. Já bych ráda jako dala si další past, že jo, tady člověk čeká. Takovou dobu. Škoda, že se tam nějak nenačítá, že to nevidíte, kolik vám chybí jako sekund do toho, abyste mohli dát další, já už vidím. Další trapku. No, já jsem našel kód, takže já si ho tam asi půjdu zadat. No, to klidně ne, dáš. Ne, ne, klidně utíkej. Už utíkám. Utíkáš? Ale víš, že jdu za tebou. Ne. Stále jdu za tebou. Počkej, já ten kód tam dám aspoň. 7, 6, 5, 4. Ne, ještě ho tam nemám. Ještě ho tam nemám. Jo. Jej, kdo pak to vklouznul, Venda, nejseš to ty? Ne. Ale tady je Venda. Ne. Jeden poslední. Hold. Venda nepřežil. Já, bože můj. Můj velký banán tě jak si přitahoval, viď? Přesně tak, on byl totiž strašně vidět, takže jsem toho musela využít. Jinak upřímně nevím, kde jsou ostatní lidi. Jo. To je možná trošku blbý, co? No to je blbý, no. Já si myslím, že asi hodně kempěj. Je to možný? A já bych řekl, že určitě někdo tady. Holka, vidíte? Kempila. Hold, lidi tady kempěj. A tady mi další člověk kempil. A my ho rovnou tady i, ano, tady holka, viděla jsem tě, neboj. Kousla jsem tě, krása. Tohle je spíš asi zabíjící díl, ale přitom jako už má jenom vlastně chvíli do té doby, než můžou odejít. Ale nevadí, aspoň něco, že jo? Udělala si hamiňami? Ano, přesně tak, teďka jim to trošku překazím. Měla bych jít možná k exitu. Podle mě budou tady někde schovaný. Víte co? Právě, aby potom nebyl to druhý, jo? Trapku před to. Ha, tak jak to dopadne, no? Vážně všichni jsou na druhé straně? Ne, nejsou, dobrý. Jedna sežraná. Ne, tady jsem se zasekla. Druhá sežraná. Další sežraná. Je. A tamhle mám ještě dva lidi. Ty očividně jako stojí na místě. Jedna je tady, tak si hodím sem. Očividně podle mě nekoukají. Máš štěstíčko. Přesně tak. A ještě jeden člověk mi chybí, ale toho teďka... to jsem nestihla, ale... Zabila bych jí, nevadí, nevím, jestli někdo vůbec prošel, ale pro mě to byla zaručená výhra. Všichni dávají normálně klasiku, já jsem si zrovna říkal, jestli bychom nedali dva banánky na jednou. Já jsem dávala infekci. Tak, příště musím mi dát double. Já už jsem šla ještě do většího hardcoreu. Infekci, no. A, Venoušek to je? Ano. Velký banán vždycky stačí, když najdeš. Pravda. Je škoda, že teda není žádná mapa, já vím, že už jsem žádnou mapu nepřidaj, ale aspoň ty skiny jsou tady nový. Právě, díky bohu za to aspoň něco. Aspoň něco, banán je tady a tentokrát nemáme banána tady, takže on někde podle mě v kuchyni bude. Většinou pak bývá. Ano, v kuchyni je banán, teda dort, když tak vendo. Jo, já právě jsem si zrovna říkal, kde je dort, no. Tady je to trošku přemístěný, no. Jinak, coinovej quest jsem teda udělala. Doufám, že jsem teda za to něco dostala, když jsem byla tak poslušná, že jo. Potřebuji jeden ještě. A, banán, kurta. Mám jeden. Běžím.
Ježím dát dortík. Mám ještě jeden daily quest taky. Jo, 40 coinů za to dostaneš. Jo, tak to je cool, a jo. A pak ještě teda pětkrát musím přežít, což bohužel jako asi se mi nepovede. Takže nevadí, co se dá dělat. A co nám ještě chybí? Teď máme jeden quest, takže tím pádem nám chybí vlastně všechno. Ten banán mě nenechá bejt, já jsem to tady chtěl odklíkat, dobrý zdrhá! Vypadni! Co? Ne, ještě ne. Dobrý, a nestihl to, já chci totiž do druhýho tady do... Máš, že jsem vylezla tam, kde jsem nechtěla? No jinak nevadí, ten, tak to tady oběhnem. Maky, ten banán je opravdu hodina prd, ten, co mám na zádech, protože aha, opravdu je vidět šťopka, když jsi skrčená, a když aha, jsi skrčená a koukáš jakoby dozadu, tak ti vykukuje prostě kus toho banánu ven. Já jdu dělat kolečko, okej, okay? Tak to je fakt blbý. To je fakt ničemu, ale aspoň se nám doní, že mám velký banán. Mně přijde právě ta jehudka, že taková není moc vidět mezi těma mýma vlasama, to za první. Jo. A je taková i roztomilá, no. Jo, to je pravda. Ne, vypadni! Zase mě šel za tebou. Honí. Jo, ve mě honí. Dobrý, jo, tak to je blbý, no. Ale jinak, no. Nedal tam past. Ha, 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 ha. Tak ono ne každý ji používá, no. Jinak kód je 514, kdyby náhodou. 514, okej. Okay. Pokud ho najdu, tak se tam dám. Já ještě taky ne. Kam by to mělo jít? 514. Ha, tady. Okej, okay, 5, 1. 4, tím pádem už jsem u exitu. Ano, protože ano, ano. Právě se nám to otvírá a já jsem přežila. Čikulka, já taky běžím rychle k exitu, s tím velkým baránem je to taky těžký, protože on je těžký. Mám ho. No, nevadí, teda skvělý, že jsi přežil a nevadí, jak že jako je velký. Nevadí, co? Jinak, tyhle ty statistiky se mi strašně líbí. Jak tam jsme my dva? No, respektive já jenom ve sknech, jsi dál než já. O, Vendo, ty máš fakt na to smůlu, že prostě opět nejseš banán. Máme tady starou mapu. Starou mapu, no, prostě jednu z prvních, jo. Jak kdyby Makina se úplně vysmála do ksichtu, že nejsem banán. Malinko. Ty zmetku. Malinko, je to pravda. Malinko, ale pravda. Ale fakt jenom malinko. Jo. Jinak, dort je teda v tělocvičně. Já si vždycky, že jo, nevím, vždycky ze začátku, vždycky jde, jakoby je ten velký. A uděláme si konečně jiný questík, než dělám normálně. Myslím, že mi to někdo neudělá, nebo nepřidá se, to úplně nesnáším. A. Úplně nesnášíš? Čau, nazdar, tak díky, ne, že mi můžu. To, Vašku. Máme to, díky, já jsem ti pomáhal. Dostal, ne, nepomáhal, chápeš, že ty jsi to překlikl vždycky, když už jsem tam měla? Ne. Jo, trvalo to dvakrát víc času. Jasně, hele, 6-5-6, jo, prosím. 6-5-6, okej. Okay. Kdo tady zase uklouznul, tady nic není. Všiml jsem, že většinou v těch jako classroomkách, že v těch třídách, že většinou nic moc není. Jo, to je pravda. Takový jako zbytečné místo. Kdyby tam byly spoň tu na coinu nebo něco takový, a já sem nechci. Dávano prd jako. Právě k ničemu. Banánek, jo, banánek. Další puzzle. Mně přijde, že právě vždycky ty puzzle vůbec nemůžu najít. No, jak jde, no. Já teďko tady a právě tady v těch třídách většinou nic není. Mám. Do prdčic, no já taky. Ty vygo trapku. Maky uklouzla? Maky uklouzla. No, sice to zrovna dal na takový debilní místo, jako mezi dveře, ale... Dobrý. Jsem tu, vážně se tady někdo schovává? Vážně? Další puzzle. Ano, skvělý. Já nemůžu nic najít. Já mám ten dort. Já jdu dál dodat ještě dort, protože ten by měl být poslední. Je. Že by on byl třeba u toho, víš? To by byl. A tak se zvedni. Dobrý už, běžím. Aha. Tím pádem bysme mohli utíct? Říkáš, když ho tam dáš? Já už jsem ho tam dal. Aha, takže chybí ještě něco. Tady ještě jeden dort. A ten už ne, to už je hotovo. Ale to už by tady ty dorty nebyly. Ale byly.
Nebyl, vždy, já jsem ten dort maky dodělal. Ne, určitě jsem dobře dodělal, souhlasím. Minuta už ubyla prostě. Tím pádem nám něco ještě chybí, kolečka určitě, ale nevím, kde to, kde jsou. Taky nevím, ale díky, to je jedna, díky, už se otvírá. Aha, sakra, já jsem úplně na druhé straně. Taky nekoukáš jsem vůbec, čeký. Co? Pojďky utíkají u závod. Dobrý, oči se mi nebarvej, takže díky bohu, doprčit prsu tmavší zelený. A není tady, dobrý, přežila jsem, díky bohu. Díky vám, jsem přežila a já bych to tady ukončila. Když tak mi napište do komentářů, jestli máte stále těch dvou skinů, co jsou tady na začátku, melou nebo jahoda. Jestli někdo máte ten skin, nebo jestli jste si pořídili jako já s menšeninou, jahodový, protože ta byla mega hezká. A my jsou junior šivrika, takže to mějte krásně a čus. Čus.